Ahoj Smečko, víte, co to je lapinkuira? Je to finský laponský pes, který je typický svou hravostí, učenlivostí a veselou náladou, kterou rád uplatní v různých psích sportech. Finský laponský pes je staré ovčácké plemeno s původem ve Finsku. Přesný původ není znám, ale podobní psi byly chováni již v 17. století. Laponský pes vznikl křížením různých ovčáckých plemen a některých špiců. Sloužil k pasení početných sobích stád a svému pánovi byl zároveň oddaným společníkem. Kromě Finska byl rozšířen i v dalších severských zemích. Významnou ranou pro finského laponského psa byla druhá světová válka a později epidemie psinky, což dostalo plemeno až na pokraj vyhnutí. Naštěstí zůstalo dost chovných jedinců, aby se mohlo s chovem pokračovat. Dnes je finský laponský pes nejhojněji zastoupený ve své domovině a na severu Evropy, zatímco ve zbytku světa je stále poměrně neznámý. Plně obecně bych to přirovnala k špicovi. Většina lidí to s tím samozřejmě plete, ale protože mají spoustu barev, tak když je lapinkuira vlkošedá, tak se to pletou s huskym. Když je béžová, pletou se to se samojedem. Když je černá s pálením, někteří lidé si to pletou i s rottweilerem. Škála barev, jak jsem říkala, je od béžové po černou. Neměla by být lapinkuira jednobarevná, ale barva musí převládat. Srst je dlouhá, klasicky s podsadou, protože je to severské plemeno. To znamená, že od toho se odvíjí i ta péče. Samozřejmě jsou šťastnější venku. Není samozřejmě problém je mít v bytě. Nicméně, když lapina potká sníh, tak to je štěstí největší. Ne každá lapinkuira má ráda vodu, takže i co se týče té péče, tak je fajn to naučit, protože to koupání přeci jenom si myslím občas jako je fajn právě kvůli té dlouhé srsti. Velikostně oni mají v kohoutku uvedeno do 50 cm, takže laicky bych to řekla tak jako by plemeno ke kolenům. Lapinkuira pro ní je typická taková jako hrozně vřelá a přátelská povaha, ale s každým. To znamená, že dost často lidi mají problém s tím, že lidsky se tomu řekne, že jim jako nevěrná. Jakmile přijde prostě návštěva, tak dobře, návštěva je fajn, ta je nová, tak tu je potřeba okamžitě jako zahrnout veškerou svou láskou. Takže hodí se to, je to praktický v tom, že když jedete na dovolenou, tak v podstatě jakýkoliv soused může hlídat. Protože prostě jo, tak ten je dobrý, toho znám, tak tady pobydu těch 14 dnů, no, tak oni si odjeli, nevadí. Opravdu s tím nemají problém. Já bych řekla všestranné plemeno, to znamená hlavně teda sporty, zvládnou i tahání, zvládnou i takový ten obecný výcvik, zvládnou agility, zvládnou i ty sporty, jako je kersing a tyhle ty všecky. Tak si myslím, že každý si v nich jakoby něco najde. Nicméně není to plemeno pro, když to řeknu hodně ošklivě, pro líné lidi. To pak samozřejmě nastává devastace bytu, devastace zahrady, protože prostě lapina se nesmí nudit. Není problém, jestli ji zaměstnáme jako hlavu, to znamená, že klidně může být v bytě. Klasické psí hlavolamy, tyhle ty věci, to oni milují. Samozřejmě úžasné, když ji zaměstnám i fyzicky, ale nuda to ne. A to okamžitě ten člověk pozná, že se pejsek nudí. Velmi rychle to pozná. Není to úplně typicky lovecké plemeno, ale neřekla bych, že takhle nemá lovecké pudy. Ale protože byly používány k ochraně stáda, ochraní nikoli fyzicky, ale hlášením, to znamená, že hlásí jakéhokoliv nepřítele, a tam byli nepřátelé i ptáci. To znamená, že oni poměrně často velmi z dálky hlásí ptáky a pokud se přiblíží, tak dost často to jako špatně skončí teda jaksi pro toho ptáka. Naše smečka, a zase je to asi dáno smečkou, i když jsem to slyšela i už od více lidí, nepotřebujeme kočku, máme na to lapiny, takže myši tu nemáme. Nemáme tu krtky, nemáme tu potkany. Z hlediska výcviku bych řekla, že je to dost podobné jako jakékoliv jiné plemeno. Je takzvaně, jak my říkáme, měkčí. To znamená, že není to na ten klasický drill, když to srovnám třeba s belgickým ovčákem. Ale potřebuje opravdu důslednost a potřebuje opravdu nastavit jasně daná pravidla. A to se týká i toho přivolání.
protože tím, že pocházejí ze země, kde je strašně moc volného prostoru a oni ho poměrně ho hodně využívají, tak se to samozřejmě snaží jaksi zavést i sem. To znamená, že když půjdu s lapinou po poli, tak bude mít poměrně velký rádius, kde bude ona mít pocit, že to je ještě jako v pořádku, já už budu mít pocit, že to úplně v pořádku není. Takže tam je potřeba si nastavit jaksi tu vzdálenost, kdy s tím budeme tak nějak jako oba souhlasit. Co se týče dětí, je to stejný jako s lidma, prostě myslím teda dospělé jako jedince, tam prostě je to člověk a to je prostě láska, to je jasný. Jsou jako úžasní k dětem, i od jakoby malého věku. Nemají problém, jsou strašně jemný a strašně úžasní, tak jak si tady hrála maminka se štěňátkama, tak nějak podobně to pak vypadá, když přijedou jakoby opravdu malí děti. A co se týče komunikace se psy, tak pokud jsou to malí štěňata, mladý zvířata, tak tam je taková specifická věc, je potřeba to hlídat před ostatníma, protože zase opakuju, oni jak jsou hodně kontaktní, tak jsou hodně kontaktní i k jiným psům a ne každý pes tu jejich kontaktnost jako zvládne. Bez údržbový to určitě není, i když samozřejmě spoustu lidí to tak nastaví. Já osobně doporučuji dvakrát do roka v době línání to vzít opravdu do vany a natvrdo vykoupat a vyfénovat. Strašně si tím zjednoduším práci, co se týče toho línání, protože to línání tím urychlím tou teplovodou a mám pak zase půl roku klid a krásně mi odlítá ta stará podsada, která tam nemá co dělat. Nejhorší je, když ty lidi mají strašnou srandu, že to štěňátko kouše ten hřeben, tak ho bude kousat i potom a nenechá se samozřejmě učesat, to je jasný. Takže jsme zase u těch pravidel, prostě teď tě češu a nedělám ti nic strašného, takže by bylo by fajn, kdybys to jako pochopil a nechal mě to jako dělat. Oni mají jednu takovou svoji specifickou chorobu, jmenuje se to Pompeho choroba, na kterou samozřejmě existují testy a testuje se, ale myslím si, že tady, aspoň nevím, že by tady v Čechách byl jedinec, který by byl přenašeč. To znamená, že není ani přenašeč, nemáme ani nemocného, to jako víme. Člověk, který by chtěl dělat sportovní kynologii a mít dlouhý seznam zkoušek, tam asi neuspěje, tam asi narazí, protože lapina tím, že zase zmíním tu domovinu, má to tam takovou jakoby volný život, tak má občas i vlastní názor. Příklad, když jsem zkoušela agility a trenérka chtěla, aby ten tunel proběhl po třetí, tak už se tvářil, že prostě to už tam byl a už vlastně ví, co má dělat, takže tam prostě nepůjde. No tak šel tam, ale přečet si ty zprávy vevnitř a vylez pomalu, jo. Samozřejmě v porovnání s borderou to bylo atypický, trošku si s tím trenérka nevěděla rady. Takže takhle to pak vypadá. Jako lapina, jak si říkám, nesnáší nudu a stereotyp. Finsko, Norsko, Švédsko, tam nahoře je to hodně typický plemeno. Už z toho důvodu, že třeba ve Finsku mají takzvanou výjimku, protože tam, pokud je minus 25 stupňů, nesmí být žádné zvíře venku. Lapinkoiry a lapinporokoiry, což je druhé jejich jako plemeno, mají výjimku, můžou být venku. Takže už to je pro ně signál toho, že to je fajn zvíře, který můžou mít. Znamená, opravdu je to tam skoro u každého domu, minimálně jedna, ale spíš dvě, protože oni prostě milujou tu smečku, tak prostě minimálně dvě, tři a tak dále. Tak tam jsou opravdu u každého domu, jak říkám, skoro jako u nás v Čechách německý ovčák. Znali jste dříve lapinkoiru a viděli jste ji někdy? Pochlubte se nám fotkami do komentáře, pokud ji máte doma. Tlapko na to!